Vidíte? Takže tady to všechno začalo, tady jsme v Biovinici. V Biovinici se nesmí používat herbicidy, proto je třeba okopávku dělat ručně, tak jak mě právě vidíte. Kive Neuperi je naše nové kive, je to z nových námi vyšlechtěných odrůd, které se dneska nazývají pivy odrůdy, a nosnými odrůdami v tomto kive jsou Malverina, Savilon, Rinot, Vesna. Ergot je dobrý.